Úvodní dostih byl odstartován, běží se cena společnosti Wet Market, nejrychleji odstartovali Chrysala, za ní Sicily Pop změšku Morgan, dále Enigma Desert, následuje Victoria Regina a pole uzavírá cena Orchidea. V době, kdy koně mají za sebou první stovky metrů z dostihu a poprvé na probíhají prostorem cíle, Chrysala s jockeyem Michalem Mechem bude točit do prvního oblouku jako první. Sicily Pop vnitřní stopou si lepší pozici a dotahuje se zhruba na půl délky za vedoucí Chrysalu. Následuje potom Morgan a Enigma Desert na čtvrté pozici, o dvě délky zpět potom Victoria Regina a pole se ztrátou zhruba 4 délek uzavírá cena Orchidea. Zhruba v polovině protilehlé rovinky stále Chrysala na vedoucí pozici, následuje Sicily Pop při bariéře. Je tam potom Enigma Desert z měšku Morgan, Victoria Regina uzavírá tu vedoucí pětici na šesté pozici s mírnou ztrátou za hlavní skupinkou, potom je cena Orchidea. Koni jdou do závěrečného bloku před celou rovinou a Sicily Pop přebírá vedoucí pozici a vzdaluje se svým soupeřům, zvětšuje svůj náskok zhruba na 3 délky. Na druhé místo se dotahuje v tuto chvíli a přebírá i druhé místo Morgan, Chrysala tedy třetí, následuje Enigma Desert, Victoria Regina a pole stále uzavírá cena Orchidea, zhruba 400 metrů do cíle ve vedení je v tuto chvíli Sicily Pop ze své zastaré Hradiště s jockeyem Janem Rájou. 200 metrů do cíle Sicily Pop zavádí pole koní do prostoru cílové rovinky. Morgan na druhém místě, dále souboj ještě o třetí pozici Chrysala. Cena Orchidea má pěkný progres, při bariéře se snaží ještě prosadit Enigma Desert, ale Sicily Pop si běží suverénně pro vítězství v dnešním úvodním dostihu společnosti Wet Market. Sicily Pop cíli první, na druhém místě Morgan, třetí cena Orchidea, dále Victoria Regina a Enigma Desert. Chrysala dokončila dostih na šestém místě.